Připravte se, pozor, teď. Jsi to zase zvedla, zbytečně, no? Ona to má, ona už by běžela. A Maru v pohodě. Dobrý. 3, 2, 1, teď. No, to bylo pěkný. Šup. Má, to taky má. Teď jste mě znervoznili. Dobrý, to stihne. 3, 2, 1, teď. Betino, pojď sem. Pojď sem, teď máš, já? Mám. Ty vole, tak už to mě říká pomáhat. Je to nervózní. Mám. A už nemůžu. Připravte se, pozor, teď. Nestresuj, že tady nikdo není. Nestresuj. Víc ještě, víc, tak, ještě víc. Dobrý. A běž. Jedu na ty nohy! Jedu! Jedu to zabilo! Tohle tam skrápe! Tahej. 2, 1, teď. A já pak jako co? A ty čekáš na mě, až já to vezmu? Ona to veme a ne. A jdu. A já mám co vzít tohle? To natočí hned tou rourou. A pak teoreticky by nebylo špatný, kdyby ji fakt chytla ještě jakoby ten rozdělovač za ní a pomohla jí tlačit s ní, kdyby to roztahovala. A ty možná sem. Za ní, Tam takhle. A já nevím, ještě A ty by si jakoby... to už je jedno, ty pomůžeš za ní hadicu a pomůžeš jí tahat. A pomůžeš táhnout tu její hadici za ní, aby ona netáhla ten rozdělovač sama celé. Pomůžeš jí to táhat, to je všechno. Nebo před gumou. Ne, za. To už je druhý. Za gumou. A jinak už, jakmile za gumou to pustíš a chytneš ho tady někde tady. Jí za ní a pomůžeš jí to táhat. Počkej, a tohle je spojená s tím? Jo. Ne, možná to bude před gumou, nevím. No, já nevím. Na hraně. Vidíš, ono ti to cukne, jak to natáhne. Ale potom musí pomoct Pojďte v klidu, jo? Pojďte v klidu, nemusíme letět normálně. Připravte se, pozor, teď. Dobrý, paráda. Běž, utíkej, utíkej. No, teďka ona jde, no. Jdeš Maru, teďka dělej ho hned teďka ty. Pojď Maru. Maru, tahej. Pust to, aby si pomohl. Tak, Ještě tahej, co to půjde. Dobrý, puste. Vážky. Leta. Jdeme na špicu. Připravte se, pozor, teď. A běž, běž.